Na začátku bychom se měli připomenout, že jediným důvodem v partnerství být je láska. Pokud jsi teď s partnerem, se kterým jsi nikdy nezažila lásku, nikdy jsi s ním vlastně ve vztahu vůbec nebyla, no a tak nebude dlouho trvat, než pominou důvody, kvůli kterým s ním ještě teď jsi. Uvědom si hodně důležitou věc. Ztrácíš čas a brzdíš sama sebe v tom pokročit dál. Výzvou pro tebe je uvědomit si, co tě ve vztahu drží. Kde je ten důvod a strach, který tě svazuje. No a potom ten strach překonat. Pokud to tak máš, tak je to určitě o malé sebedůvěře a malé sebelásce. Možná máš pocit, že si nemůžeš dovolit žít lépe a být s někým šťastná. Že takhle ti to prostě stačí a je to pro tebe dost. Nebo máš strach, že to nezvládneš sama. Nebo jak to zvládneš sama. No a tak najdi ten důvod a přijmi ten strach jako výzvu k tomu ho překonat. To, čeho se bojíš prostě udělat.